A my už máme na dráze vyvedené sprintery 3, teď jsme Kubo, ale ve vedení Kyprov Kyprutov, teď končíto 1. Jsme o polevu následovaným Jaguanem a Vulkánem. Nyní se nám v pořadí se poslední zatáčce rozvrstvilo, ale přesto ve vedení stále Kyprov Kyprutov, následovaným Jaguany, závěsí s Vulkánem, Noelem a Avatarem. My si počkáme na výsledek, ale z mého pohledu 1, 2, 3, 4, 5. Počkáme si také na výsledek.